Fuuu, takže zdar. Kubín si zpátky zase v sedle. Dneska si jedu dělat radost. Dneska si jedu koupit nový plexi na helmu. To čirý už mě nebaví. Nebo je blíží se léto. Hodně sluníčka. A já chci taky trochu vidět. A je to to samozapalovací plexi. Jaký to, co se podle intenzity světla zatmaví a rozsvítí. Rozjasní. Úplná paráda. Mohl jsem si ho vyzkoušet, když jsem si zkoušel tuhle helmu, když jsem si ji koupil. Bylo to úplně skvělý. A naprostá spokojenost. Takže hned, jak prostě byly nějaký peníze navíc, který jsem mohl zahodit jen tak prostě do prdele, tak jsem říkal, jo, beru to, objednal jsem jí a už je tady. Ráno mi volali, pane Kubíc, přijďte si ji zvednout. A říkal jsem si, přece tam nepojedu autem, ne? Za prvý auto momentálně nemám k dispozici a za druhý, když už tak tam si jedu se vší parádou, ne? Full style, bitches. A takže takhle, takže teďko jedeme do dealerství Honda pro Plexi, který je zároveň i jako dealerství Bell. A já se jich musím zeptat na Groma. Když jsem se ho tam byl objednávat, tak tam byl úplně nádherný Grom. Jinak Honda MSX 125. Říkáte si, že jsem asi blázen, že se mi líbí 125, ale to byste museli, to je těžko pochopitelný tohle, to je prostě tak zábavná motorka a v Americe je to kult. Ježiš, to je zábava, to je skvělý být zpátky v sedle, lidi. A co, jak si užíváte vy? Pátek, sobota, neděle, jak trávíte víkend? Napište to do dokumentu. Krásný pocit. No a co budu ještě dneska dělat? Hele, vzal jsem si foťák. Pojedu na pár míst, udělat nějaký fotky, motorka je strašně... Hej! Idiote! Fuh, to bylo těsný, ty vole, na mě začal úplně najíždět. No. Chlapík s dodávkou vůbec nevěděl, která bije, že na mě najíždí. Chytá ho, tamhle vzadu. Tak jo, takže máme plexi. Já jsem na to zvědavý. Jsem na to fakt hodně zvědavý. No, hlavně, že si zapnu helmu, co? Hlavně, že si zapnu helmu, idiote. A už se ho trochu, jo, vidím ten rozdíl, trochu se to zatmavuje. Ježiš, to je dobrý. Ach, to je dobrý. Ty vole, to je dobrý. To je fakt ale luxus. To je, ty vole. To je úplně jiný svět, tohleto. To mě voser. Ty vole, jo! Ježiš, to je bomba věc, to plexi. To je dobrý! Nečekal jsem, že to bude až takhle dobrý, ale ten kup je úplně, jako za ty prachy, je to trochu dražší, ale je to luxusní. Fakt, jak se to hned zatmavilo, jak jsem přišel ven. Jenom jsem to zatáhl a normálně se to zatmavilo, tak... Fuuu, to je dobrý. Fakt dobrý. Úplně jako říkám, můžu doporučit to... Bell Photochromatic Plexi. Ježiš, to je ten rozdíl? To je ale obrovský rozdíl. To je fakt rozdíl, ale jako... To se nedá srovnat, tohle. Vypadá to a úplně černý plexi, ježiš, to je dobrý, já jsem sexy, ty vole, já jsem sexy. Hej, oh. Já jako, toto je pro mě úplná novinka, protože já nikdy nenosím sluneční brýle. Já mám dioptrický samozřejmě.
Tak jsem si říkal, že nemá cenu utrácet za nějaký extra drahý brýle, plus ještě něco pod helmy, tak kdyby se něco stalo, ať v tom nemám třeba dvacku. Takže tuto je pro mě úplná novinka a jsem z toho úplně udělaný. To je skvělý tohle! Ježišmarja! Bože! Ano! To je orgasmus, ty vole! Ne, to si děláš prdel. Chci podívat, jak to vypadá na nádraží. A tě to ani nenapadne. Tohle mě nikdy neomrzí, ty vole. Debilní pravý blinker na pravém palci, ty vole. To je něco, co mi jakoby těžce nepomáhá při blikání, když mám plyn otočený. Musím pustit plyn, zmáčknout blinker a zase ho otočit. Je to takový... Taký na hovno. Mě vůbec není vidět do plexi. Je, to je hezký. Do prdele! Já nevím, proč jsem z toho hroznou prdel, ale... Slečna, jestli mě sledujete, tak... Hezky jsem se bavil. Ježiš, to je krásný, tyhle. To je ten bike life! Kubi is the ladies man. Kdyby viděla, jak jsem škaredý, tak by si to rozmyslela. Jakož by se asi tolik neusmívala. Chňo. Komu to tady zní líp?